Hä? Dovnitř? Ja, moet niet vergeten. Oh, Ja, oké. het is niet lijst. Wat is dat? Stem. Velmi úzký. Sáčlony. Alexíku, aby si někde ten mobil nenechal. Nog 2 Gäste werden wir abholen. OK. Ich glaube, dass Sie ein Privattaxi. Genau. To dáme To poskládáme až na leto, jestli tam bude dost času. Jo, tam bude čas. No, on byl čas i teďko, ale je to moc, no. Je to moc. To je nějaký složitý, hrozně složitější, než bylo dřív, ne? Dřív se ti o to postarala všechno cestovka, že ti dali úplně všechno do ruky, ti dali letenky, postrčili. Si děláš video, počkej, máš tady bílý to, tak no, děj si fotku hezky. Dalo Dostani zacnouky, abych tě viděl ven. Jo, budu se mi stejskat, to už teď vím. Jo. Jo, jo. Já jsem se dostala až do Prahy, Hurgen. nebo ten. Veď? Jo, to znáš. To myslím, že tě neřekla. Že proč tak odveš, ne? To holky řekly, že to je prostě dět. No já si myslím, že bez ní, kdyby ti to neřekli, že ne. Že to víš, tam bych nejela. No tak konec. Jo, konec. A já říkám, já mám správně kamarádka, je potřeba takový, jo. Po nemocech nic a prostě ničeho se nebojí a žijou. Někdy Ale ty hory